Tak co se týče toho environmentálního centra, tak my jsme ho přijali jako takový téměř poslední projekt toho záměru zpřístupnit městské lesy, jejich část, co nejširší veřejnosti, rodinám s dětmi, všem občanům, případně návštěvníkům Hradce Králové, s cílem vytvořit skutečně kvalitní prostředí pro rekreaci, volný čas, sportovní aktivity a také pro vzdělávání. Takže ten záměr, se kterým přišly městské lesy, jsme přijali v tom smyslu, že skutečně může zde vzniknout pěkný prostor pro výuku a pro sdílení informací o přírodě, lesní pedagogice a podobně. Samozřejmě jsme velice dlouho diskutovali, zda to má být ta novostavba nebo nějaký jiný objekt s využitelností té původní hájenky, o které se teďka hodně diskutuje. Tyto debaty jsme vedli na jaře minulého roku, kde jsme měli předložené ty původní jednotlivé varianty a názory členů klubu jsou samozřejmě rozdílné, někdy až diametrálně odlišné, ale nakonec jsme se přikláněli k tomu řešení i modernizace toho prostoru. Byla tam ve hře ještě ta varianta z kombinace vlastně té původní hájenky a její rozšíření o moderní prostor, nové prostory, ale na druhou stranu je tady otázka ceny a zvažovali jsme právě i tu ekonomickou stránku, co by stálo vlastně zrekonstruování té původní hájenky a její navázání. A tady jsme viděli právě zase variantu v tom novém prostoru, že by to bylo asi hospodárněji a levnější varianta. A také vidíme v tom příležitost využít teďka evropské zdroje v rámci projektu ITI. Tak já si myslím, že ten projekt má dvě takové zásadní problémy. Jeden je, že byl připravován velice netransparentně, působí to na nás takovým jako kamarádšuftem, já říkám, kdy vlastně docela netransparentně městské lesy přidělili zakázku jednomu z architektů. To je jedna z věcí, která se nám nelíbí. Myslíme si, že pokud je připravován projekt, tak by měl být otevřený a měli by možnost do toho vstoupit i jiní architekti. A druhá věc, která nám na tom vadí, tak si myslíme, že ten projekt toho Envicentra nebyl vůbec připraven z hlediska té potřebnosti a myslíme si, že je připravován dost jakoby neúctivě k tomu místu. Neznám žádný jako v České republice projekt, který by ničil nějakou starou stavbu a úplně ji umístil takhle doprostřed lesa. Je to taky zvláštní. No, my si myslíme, že ta samotná myšlenka toho environmentálního vzdělávání je správná. Určitě by bylo dobré mít nějaké vzdělávací centrum zaměřené na lesy, když Hradec má tak velké lesy. Na druhou stranu si myslíme, že by měl ten projekt být skutečně odpovědně připraven. Měl by se zvážit, kde by měl být umístěn, protože město dříve uvažovalo i jiné lokality pro environmentální centrum. Nevím, proč jsou teďka opuštěny. No, já si myslím, že environmentální centrum, můžeme tomu říkat, já bych říkal, že to je výuka lesní pedagogiky, která v Hradci Králové probíhá velmi dobře a velmi dlouho a schází důstojné prostředí. Co pro to všechno uděláme? Jestli bude potřeba zbourat hájovnu a postavit tam navržené centrum panem Zadrobílkem, nebo hájovnu ponechat a udělat třeba malý altán pro to, aby se tam mohla ta výuka probíhat, to je věc majetku, peněz a rozhodnutí rady a zastupitelstva. Nerad bych to předjímal. Myslím si, že hlavním důvodem pro to centrum kruhové a zbourání hájovny byla pro radu města jednak kvalita projektu a jednak také to, že mělo být zajištěno prakticky celé dotačně. Já jménem zastupitelského klubu ANO bych chtěla vyjádřit nesouhlas s demolicí hájovny u dvou šranků a náš klub také navrhuje výstavbu environmentálního centra v jiné lokalitě, v hodnější lokalitě. Myšlenka environmentálního centra není špatná. Nám se líbí to, že existují projekty, které přibližují dětem les, a víme také, že městské lesy mají dobré zkušenosti s lesní pedagogikou.
Rada města už jim zvolila místo, které je zastavěné a je v zóně lesa. A my si musíme tady klást otázku. Environmentální centrum má vychovávat děti k úctě k přírodě a péči o přírodu. Je otázkou tedy, jestli takto naplánovaná výstavba není v rozporu se samotným posláním environmentálního centra. Mnohem ideálnějším místem by bylo místo na kraji lesa. Taková místa tam se určitě v této lokalitě nachází a současně, aby také byla vyřešena problematika sítí, tím myslíme kanalizaci a vodu. My jako zastupitelé, ano, jsme se byli podívat v sobotu na dní otevřených dveří hájovny a zjistili jsme, že skutečně ty důvody, které byly uváděny jako důvody pro demolici, že jsou rozporu se skutečností, protože stav té hájenky rozhodně není tak špatný, aby byla zdemolována. Takže jako klub budeme žádat vysvětlení důvodů demolice hájovny. Naším cílem je udělat si o celé věci objektivní obrázek a na dalších jednáních doporučit to nejlepší řešení. Děkuji za pozornost. Celá ta kauza je poměrně velmi nešťastná. Petenti se vlámají do otevřených dveří. Vzhledem k tomu, že rada všechno projednala nějakým způsobem a teď by mělo přijít k obecné diskuzi, tak klást podmínky o tom, jak by se to mělo dělat, je přinejmenším předčasné. Náš klub je jednoznačně pro ekonomickou a citlivě provedenou rekonstrukci, zamyslet se nad umístěním environmentálního centra, celý to ve velké šíři posoudit a potom rozhodnout. V současné době se znalostmi, které k dané problematice máme, si dovolím říci, že se nás nejvíce dotýká to, že záměr nebyl projednán se zastupiteli města, nebyl projednán ve výboru pro územní plánování a myslím si, že nebyl ani projednán ve výboru nebo v komisi pro životní prostředí. Vzhledem k tomu, že těch informací o projektu jsme, oficiálních informací, jsme dostali velice málo, tak si dovolím akorát říci následující. Je potřeba řešit, jestli město Hradec Králové chce vzdělávací centrum tohoto charakteru, jestli město Hradec Králové chce takovéto zařízení v městských lesích. Osobně se domnívám, že do lesa patří hájenka nebo dřevěnka a takovéto zařízení by mělo být někde na okraji města, pokud zastupitelé rozhodnou, že ho nezbytně nutně potřebují. Tak já předně musím říci, že tento bod byl široce projednáván. Jednak se k tomu vyjadřovala rada města, která vybírala ze tří projektů, ze tří variant se zachováním hájenky nebo bez hájenky jako takové. Rovněž bych chtěl říci, že tento bod byl bodem jednání investiční komise v červnu tohoto roku, kde se zástupci zastupitelských klubů měli možnost s těmito třemi variantami seznámit dopodrobna a zde nikdo žádné připomínky nevznesl. Dále bych chtěl říci, že jako příslušný náměstek jsem předkládal do zastupitelstva seznam projektů, které uvažujeme do dalšího dotačního období 2014 až 2020 a tento projekt environmentálního centra zde byl samozřejmě k dispozici a k nahlédnutí. Já si myslím, že toto centrum v každém případě patří do Hradce Králové. Samozřejmě můžeme diskutovat o těch třech variantách, které jsem zmínil. Náš názor je takový, že ačkoliv my jsme konzervativní politici, tak si myslíme, že je potřeba stavit i nové věci, že do našich lesů patří moderní stavby podle současných trendů architektury, takže určitě podporujeme projekt vzniku nové hájenky a nového vzdělávacího centra v lese.